Už je to dlouho, co jsme si naposledy představili historii nějakého herního studia. Poslední jsme to spojili i s historií samotné hry a pověděli jsme si něco o společnosti Mojang, kde vznikl legendární Minecraft. Tentokrát se ale vydáme zase o krůček výš, mezi ty známější giganty. Dokonce bych se nebála i říct, že se dnes dozvíte něco z minulosti jednoho z největších studií na světě. Přinesli nám totiž za svou existenci již spoustu her, které vždy zůstanou v našich srdcích. GTA, Red Dead Redemption, Max Payne, L.A. Noire nebo Bully. Tyto názvy vám už jistě dostatečně napoví, o čem dnešní video bude. No tak se pohodlně usaďte a ponořte se s námi do světa her. Dámy a pánové, Rockstar Games. Jak jsem již řekla, studio nám přineslo za svou existenci spoustu skvělých titulů. Vše má ale svůj začátek, a tak se pojďme vydat do Londýna roku 1997, konkrétně za rodinou Hauserových, kde právě nemají ani ponětí o tom, co je v budoucnu čeká. Sam a Dan Hauserové jsou bratři pocházející z úspěšné londýnské rodiny. Matka Geraldine Moffat byla profesionální herečka, jejíž některé filmy později inspirovaly syny ve vývoji GTA. Otec byl pro změnu hudebník, který účinkoval v jedné z nejpopulárnějších jazzových kapel v Anglii té doby. Jak se většinou očekává, v úspěšných rodinách jdou děti ve stopách svých rodičů. A jinak tomu nebylo ani u Hauserů. Už od malička se Sam i Dan věnovali hudbě a vypadalo to, že se z nich také jednou stanou úspěšní muzikanti. V 80. letech však přišel zvrat, když si Sam poprvé zahrál videohry. Jakmile je objevil, zamiloval se do té jejich úžasné schopnosti, kdy dokážou naplno pohltit hráče a vzít ho do úplně jiného světa. Co by to však bylo za muzikanty, kdyby je k vývoji her nepřivedla právě nějaká hudba? Hip-hop pro ně dokonale představoval rebelii a porušování pravidel na veřejnosti, ve kterých si bratři už od malička tolik libovali. Když Sam dosáhl plnoletosti, jeho otec ho k narozeninám vzal do New Yorku, kde poprvé okusil krásy mrakodrapů a opravdu rušného velkoměsta. Čerstvý dospělák chtěl ale do města dokonale zapadat a tak si koupil koženou bundu a boty Jordan, díky kterým se v ulicích cítil jako opravdový rapper. Samův otec dělal v New Yorku ředitele nahrávací společnosti BMG. Stačila jedna otázka u klasického nedělního oběda, která navždy dvěma bratrům změnila život. Sam se svého otce zeptal, jak je možné, že v takových nahrávacích společností pracují z největší části pouze staří lidé a ne mladí. Tahle otázka donutila jejich otce přemýšlet a později se díky ní dostali do vedení herního odvětví BMG, které společnosti právě zakoupila, ale nevěděla, co s ním. I přesto, že bratři neměli do té doby žádné zkušenosti v oblasti herního průmyslu, chutí se do toho pustili a už v roce 1997 nevědomky započali jednu z nejznámějších a nejoblíbenějších herní série v historii videoher. Původní název pro hru měl znít Trace and Chase. Nakonec se ale rozhodli pro jiný a tak navždy v lidských pamětích zůstane název Grand Theft Auto neboli ve zkratce GTA. Uběhl rok, bratři se pořádně usazují a jejich studio BMG Interactive právě odkupuje největší herní společnost na světě, Take-Two. To bohužel donutilo Dana a Sama a další dva spoluzakladatele k přesunu do většího města. Ze staré Anglie přestěhovali svou pobočku do mladší Ameriky, kde si v New Yorku otevřeli své sídlo. Když už byli u těch změn, museli vymyslet i nové jméno společnosti, neboť nechtěli zůstat u profláklého BMG Interactive, a tak vymysleli dnes již známý název Rockstar Games. Abychom však nemluvili jen o GTA, Rockstar si po druhém dílu z roku 1999 udělal menší pauzu od této série a začal vydávat nové hry, například Midnight Club z roku 2000 nebo prvního Max Payna hned o rok později. A pokud se aspoň trochu pohybujete v herním průmyslu, tak už jste o těchto hrách 100% slyšeli. Jejich 2D verze GTA sice nebyly vůbec špatné a hráči si je velice užívali. Ten opravdový zlom však nastal až po vydání GTA 3 v roce 2001, které bylo jako první provedeno ve 3D grafice. Rockstar Games byly už od začátku velice unikátní a všichni si jejich vážili díky tomu, jak obrovskou volnost hráčům ve hrách dovolují. To do té doby skoro nikdo neznal. Když jste chtěli, mohli jste jednoduše pokračovat v příběhové linii, ale když ne, bylo jen na vás, zda si vezmete RPG a způsobíte v centru města apokalypsu, nebo si jen ukradnete nějaké fáro a budete se projíždět městem. Open World byl v té době zkrátka na úplném začátku a nikdo na to nebyl zvyklý. Bratři Hauserové mají rozhodně velký podíl na tom, jak vypadají videohry v dnešní době. Spousta kritiků odsuzovala volnost kvůli násilí, která se ve hře často objevovala. Ale to bylo přesně to, čím se chtěli Sam i Dan prezentovat.
Téměř okamžitě, jak bratři se svým studiem prorazili do světa herního průmyslu, navrhovali menší upgrade. Hlavně kvůli tomu, že tvořili content hlavně pro dospělejší publikum. Nechtěli už vytvářet hry, aby si je kupovali pouze opravdoví hráči nebo geekové. Chtěli svou značku roznést ještě dál i mezi lidi, kteří by si jen tak nějakou hru nezahráli. A přesně to se jim povedlo už o rok později, když v roce 2002 přišli s dalším dílem do své série GTA Vice City. Ten se tentokrát odehrával v 80. letech slunečního Miami a hráči si v něm mohli zkrátka zažít svůj vlastní příběh. Jen pro zajímavost, dodnes je Vice City na 44. příčce v nejvíce prodávajících hrách na světě. Je tedy naprosto logické a nepřekvapivé, že se Rockstar vyšplhal na absolutního lídra v oblasti herního vývojářství. Jak je ale zvykem, vše je sranda jen do určité chvíle. Ta bohužel nadešla i Rockstaru a jejich tituly začaly později vyvolávat různé kontroverze. Největším a velmi jednoduchým terčem se staly zejména pro politiky, kteří samozřejmě vytáhli své argumenty, jak jejich hry ovlivňují mládež a navádějí ke špatnostem. Jasně, studio si sice muselo hodně soudit, stále však chodili s úsměvem na tváři. Vyvolaná kontroverze jim totiž akorát zvyšovala popularitu a tím se i navýšily prodeje jejich her. V roce 2004 přišel na svět titul, který je dodnes mnohými považován za nejlepší v historii videoher, GTA San Andreas. V dnešní době se hra nachází na nějakém 21. místě v žebříčku nejvíce prodávaných her a dodnes se k ní spousta nadšenců s potěšením vrací. Nový díl přinesl téma gangové a aférky ve fiktivním městě inspirovaném hned třemi americkými giganty – Los Angeles, San Francisco a Las Vegas. Mapa byla naprosto obrovská a nabízela hráčům neuvěřitelné prostranství pro open world s velkým množstvím misí, které mohli dělat, kdy jen se jim zachtělo. Dokonce se nebáli přidat i RPG prvky, což znamenalo, že hlavní postava, CJ, mohlo po velkém množství jídla stloustnout, nebo jste ho mohli v posilovně pořádně nakorbit. I Rockstar však měl své limity a proto ze hry odstranili velké množství scén, které se jim zdály, že už by byly přes čáru. Ano, sice je ve hře smazali, jenže jedna zůstala viset někde v kódech hry a jakmile se dostalo vydání i na počítače, hackři už si dokázali poradit. Později byla scéna objevena a díky softwaru hratelná. Uživatel tento mod pojmenoval jako Hot Coffee a myslím, že všem v Rockstaru se musí ježit chlupy, když tento název slyší. Do té doby byl totiž San Andreas podle Pedži hodnocen jako M. Po vydání tohoto peče však změnili své rozhodnutí a hra byla přístupná pouze pro dospělé. Hot Coffee způsobilo Rockstaru obrovské problémy a jen odvolání stálo studio 25 milionů dolarů. I tak se jim ale povedlo nátlak ustát, bratři přijali trest v podobě přístupnosti pro dospělé a veřejně se nechali slyšet, že už o této věci nikdy nehodlají mluvit. Po úspěšném San Andreas chtěli hráči po studiu další díl. Další hru plnou násilí a volného pohybu. To se tak úplně nevyvedlo. Neboť v roce 2006 vydalo studio hru s názvem Rockstar Games Present Table Tennis. Ano, slyšíte správně, stolní tenis, prostě ping-pong. Hra bez násilí, bez příběhu, bez volného pohybu, jen jednoduchá sportovní hra, která měla představit jejich nový engine. Jasně, fanoušci se sice pořádně lekli, co to sakra udělala jedna aféra s jejich oblíbeným Rockstarem. Nežili ve strachu ale dlouho, neboť později tohoto roku studio vydalo novou hru Bully. Tentokrát se nejednalo o něco, co je v realitě normálně skryto za krásou velkoměsta, ale Rockstar si dovolil rýpnout do něčeho, co se na školách stává opravdu běžně – šikana. Další hra, Manhunt 2, byla tak násilná, že si také odnesla od Pedži známku pouze pro dospělé. Dokonce byla zabanována v různých zemích po celém světě. Naštěstí pro Rockstar jim nemuselo nějaké banování vůbec vadit, GTA jim totiž vydělávalo tolik peněz, že se v nich mohli koupat. Netrvalo dlouho a v roce 2008 na trh přišel další díl GTA. I přesto, že příběhově se jedná spíše o jeden ze slabších titulů v sérii, hra zaznamenala obrovský úspěch a zařadila se na 24. příčku nejprodávanějších her. Díky pokročilému vývoji v novém engineu mohli GTA 4 vydat v HD rozlišení. Celkově stál vývoj kolem 100 milionů dolarů a na hře to jde opravdu vidět. Už o 2 roky později odstartovalo Rockstar další sérii, kterou v dnešní době díky jejímu druhému dílu zná snad každý. Ano, řeč je o prvním Red Dead Redemption, který byl sice také hodnocen velice kladně, stále se však nedočkal takové popularity, jakou nese dnes a diváci toužili hlavně po novém GTA. V této době však stále nikdo netušil, co se chystá.
Nejspíš ani samotní bratři Hauserové netušili, do jakého vývoje se právě hrnou. První vydání hry GTA 5 vyšlo na PlayStation 3 a na Xbox 360 v roce 2013, přičemž její počítačová verze nás navštívila až o 2 roky později. Jistě jste si všimli, že jsme v průběhu videa oznamovali, na jaké příčce se hra umístila v množstvích prodejích. Tak dámy a pánové, od vydání GTA 5 už uběhlo dlouhých 7 let a je aktuálně na 2. místě v prodejnosti her se 120 miliony prodaných kopií, tedy za Minecraftem, který prodal už neuvěřitelných 180 milionů kopií. Rockstar si už díky tomu vydělal nejvíc 6 miliard dolarů, čím se jedná o nejvýdělečnější počin ze světa her. Dokonce vydělal víc než 2 nejvýdělečnější hollywoodské filmy na světě, Avatar a Avengers Endgame. Pro hru bylo vytvořeno víc jak 1000 stran scénáře, 8 produkčních studií a měsíce natáčení motion capture. Pro vývoj byli schopni zajít opravdu daleko, promluvit si s agenty FBI, experty v mafii či pouličními gangstry. O 5 let později, v roce 2018, přišel Rockstar s další novinkou. Pokračování ze série Red Dead Redemption. Obrovské množství obsahu, jedna z nejkrásnějších grafik a masivní plocha pro open world dotáhla hru také velmi vysoko a na Metacritic si odnesla krásných 97 bodů. Taktéž se jim povedlo vytvořit doposud nejlepšího hlavního herního protagonistu Artura Morgana. Ano, Rockstar sice vydává hry s poměrně delší časovou mezerou. Jde ale vidět, že se to extrémně vyplatí, neboť co titul, to povedená bomba. Letos v únoru však studio postihla smutná a nečekaná zpráva. Po 23 letech odchází jeden ze zakladatelů a bratrů Hauserových. Dan se již nehodlá podílet na dalším vývoji her. Doufejme, že to nebude mít pro Rockstar velký dopad a i tak si povedou ve své branži skvěle. No a to je od nás vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Aby vám už neuniklo žádné další video, stačí jen kliknout na tlačítko odebírat a s ním i ten malý zvoneček vedle. Pokud si chcete zakoupit jakoukoliv hru od Rockstaru, rozhodně navštivte náš e-shop na www.napojsa.sk, kde máme hry od Bully přes Red Dead Redemption 2 až po nejrůznější díly GTA. No a nám nezůstává nic jiného, než čekat na GTA 6. Tak zase příště, ahoj!